Čus lidi, vítá vás Pavlos. Dneska jsme tady na našich koloběžkách, máme tady Kukirin G2 a Kukirin G2 Pro. Jsem tu s kámošem s Matyášem a prostě řekli jsme si, že půjdeme driftovat, protože že jo, já jsem pích koloběžku, koupil jsem si na to prostě novou gumu. Maty měl píchol taky gumu, ale dal si tam místo toho duši. No a jsme tady, schválně si to uhodnete, kde jsme. Víte, kde jsme? Jsme u školy naší a právě jdeme zapálit, ne, dělám si srandu. Takže chtěli bychom prostě si jít zadriftovat, jo. Ale vím, že kolikrát si rozbiju hubu, takže třeba někdy, když mi ta koloběžka podjede, tak si dupnu, takže počítejte s tím, že tohle video bude takový vyklepaný, jo. A my teda jedem. Hej, není neskoušej. To je debil! Mě nic, Maty teď nahodil školníkovo okno koulí. A my jedem, lidi, my jedem. Já si myslím, že vy moc neuvidíte ty drifty, protože vidíte maximálně display. Ne lidi, teď nebudu jezdit rychle. Něco se mi nelíbí, nic tady šustí. Ale zkusíme to tady otočit, jo. Počkejte. Vidíte? Takhle to bude vytřepaný, tady nám ještě čeká nějaký čokl. Hezky pěkně. Tam nějaký čoko, tam na mě to štěká. Pojedeme tady tudy, jak jsme jeli předtím. Takže jakoby tak, no lidi. Prostě do salámu. Do salámu půjde, cože? Jo, tam půjdem. Ale jinak, jestli tohle video vidíš, Šimon Chillhard, tak do tohoto videa hezky pozdravuju. Protože si nejspíš nechal prostě někde nabíječku od koloběžky. Nebo má Kukirin G4. A tak no lidi. Vlastně všechno jsou to čorky. Jo, všechno jsou to čorky, ne. Tady ty dvě koloběžky, co my dva máme, tak jsme koupili od něj, jo, takže asi tak. Já ji od něj koupil za 8, Matyáš za 3,5 asi mám za to. To je hrozný kopec, ty vole. No, já už stojím, vole. No to hrozně hrabe, jako bych to možná někde vidět na tom videu. Ale třeba teď dám plnej a v reálu už bych jel třeba 20 a jdu kámo 15. Jo, protože jakoby, rád bych vám dal pohled ze zadu, ale prostě za mnou lítají úplně stračky. Zkusíme si to zvednout na zadní, zkusíme. Počkejte lidi, zkusíme. No tak to asi nepůjde, počkejte. A teď jsem málem hodil hubu. No takže, teď málem byla hubička, mohli jste si zasmát, jakoby jo. Ale teď jsem třeba hrabal. Ale ty krásy, mi to úplně vyhodilo. Jo, ale já bych vám dal rád jakoby, lepší pohled. Ale asi to nepůjde, no. Takže tak. Nevím, co jich mám ještě moc povědět, jakoby. Protože má to není taková sranda, když mám tady na držáku kámo z Temu, prostě telefon, a když jakoby rozjebu, tak bude po telefonu, že jo. Maty, ukáž nám nějaký drift. Teď sami můžete vidět, jak to hrabe. Jestli tam teda něco vidíte. No teď mám, no takže asi tak nějak je to podobně u mě, akorát, že to prostě nevidíte. Tak teď mi podkouzlo přední kolo, jo. Takže asi tak, jo. Podkouzlo mi přední kolo, ale jsem se rozbil hubu. Ale ono to hrabe, když stojím na zadku. A asi bych dal i nějakou rychlou zkoušku, jo. Dáme zase nějakou rychlou zkoušku. Tak jo, jdeme zase na ten radar. Ty krávo! Jakoby moc se toho nebojí, že jo, protože jakoby to nemá čeho se bát, že jo, se bojím o telefon. A hlavně, že mě brzdí jenom až to hrabe. Mě brzdí jenom přední brzda, a to trošku. Protože jakoby zadní brzdu, koukejte, počkejte. Až se rozjedu, ale koukejte, jo, rozmáčku zadní brzdu. A jedu. Takže asi tak, no.
mi furt mi ujíždí prdel. A teď bychom chtěli dát takovou rychlost zkoušku. Nebo rychlost zkoušku. Chtěli bychom zkusit, do jaké rychlosti můžeme rozjet, dokud si nerozbijeme držku. A jestli se v té rychlosti rozbiju držku, tak mám asi po mobilu. Ty krásu, myslíš, že to bude klouzat, ta silnice? Jako docela, je to takový nachcaný hrozně. No, vypnutý. Nevím. Ale je radar. Ne, to uvidíš. To poznáš. A nejdu přes si kole, protože mi spadl jinak telefon z toho držáku. Tak to nedáme moc, vole. Myslíš? Nespadne. Ty vole. Třeba ve 40 nespadne, jo. Já vám to takhle natočím, ať hezky na to vidíte. Dobrý, je to lepší? Pojď za mnou, vole. Co? Tak jeď. Jede auto. Tady bychom si to mohli hezky zvednout, ne lidičky. Jo, dobrý. Počkáme, než projde auto. Možná nás pozdraví, hele. Tak jeď. Se divím, že se to auto nerozsypalo tady před náma. Tak jedem. Ty kokot! Ty vole, to letí jak zmrt! Dobrý, brzdím. Doufám, že jste vůbec něco viděli. Protože jsem na to neměl čas ani koukat, jsem se koukal před sebe, abych si nerozbil hubu na těch kolejích. Ale myslím si, že z toho by se něco mohli na tom vidět. Přemýšlím, že by se mohli jet třeba k rybníku. Hej! To je klakson, co lidičky? Nic, já jdu za ním. Wow, tady by se taky něco dalo podniknout. Hej, tady by se taky něco dalo podniknout, ne? Takže Lubenec náměstí, jo lidičky, Lubenec náměstí. Oguty, hezky. No tak tady je to úplně samý jak na tom hřišti, že jo, to je úplně bohovně. Včera, když vám to natáčel, tak by to bylo fakt jako dobrý. A dneska ráno taky, 45 asi. Co podívej na mě, kolik mám vole z 10. Jedem k rybníku. Hej! On na mě dává zkoušky, víte, jestli mi to vůbec brzdí. On vždycky přijede přeze mě a na obě dvě, no tak teď jsem si našlapal úplně tu sračku lidi. Nesmějte se mi, fakt se mi nesmějte. Já za to nemůžu. Tady už je taky. Hej, já nechápu, kam proč to solí. Proč asi, aby auta nebourali. A co máme dělat my, koloběžkáři a motorkáři? Co máme dělat? Máme chodit pěšky? No nás zabilo, ne? Hezky pěkně. Tak co, taky něco zkusíme lidi, taky něco zkusíme. Hej! Víte, už jsem zase chtěl něco zkusit a už bych letěl taky. Hezky. A pojď, hezky. A pak, že to nebere přes brzdu. Víte lidi, on to bere přes brzdu, já to přes brzdu brát nemůžu. Ale teď? Hezky. Řekl bych, že už natáčíme 10 minut.
Jenom ke školce, tady tudy. Bo vy si říkáte, že teď jedu třeba 20, ale v reálu jedu třeba 15, protože to hrabe jak svině. Hezky, hezky. Ty krás, tak ten se poved, hej. Ten byl dobrý, lidičky, ten byl dobrý. No, ty málem letěl. Můžu docela mrznout prsty, ty kráso. To mám rukavice. A nějaký hrabačky tady podniknem. Tak, taky si málem letěl. Nebo se to prostě někde proboří ten led a zůstane to hrávat prostě v té díře, že jo. Ej! Stůj. Stůj. Počkejte, musím jet za ním. Takže lidi, tohle z toho by bylo asi pro dnešní videjko vše. Takhle máme hezky své koloběžky, ukončil bych to tady hezky u školky, protože ji dáme právě vykrást. Jo, jinak prostě máme se dobře, jo, máme se dobře, ale až ho zničíme, tak se budeme mít zase špatně. Takže asi tak, jakoby, jinak prostě teď bych chtěl prostě začít vydávat prostě videa o koloběžkách, nic, jsem tam i nějaký ty ryby. Stand-up už moc nehraju, takže to už asi moc vydávat nebudu. Takže asi tak lidi, takže čus.